Dobrý den, vítejte u dnešní epizody. V tomto díle se podíváme na jednu velice populární mím akci a tou je Tatut Chef. Tento malý začínající podnik je na burze krátce, teprve od roku 2018, kdy tam vstoupil skrze tzv. SPEC, Special Purpose Acquisition Company, a od roku 2020 potom spadnul mezi tu skupinu těch tzv. mím akcí, které byly z nějakého důvodu neskutečným způsobem obchodovány tím malým retailovým investorem, ten, který dostal peníze v rámci Steamy z od stříčka Bidena během covidu. Takže to je také oběť tady té mánie. Totiž on ten Tattoo Chef je do jisté míry spojený s další velice populární akcí a to je tady ten Beyond Meat, který možná znáte jako tu společnost, která vyrábí ty hamburgery, které vlastně nejsou hamburgery klasickými, protože nejsou z hovězího, ale jsou takzvané plant-based založené na rostlinné bázi. Ta filozofie za tím produktem je založená na tom, že bychom měli chránit životní prostředí tím, že omezíme chov dobytka, který je náročný a ty hamburgery nahradíme tady tou náhradou na té rostlinné bázi, kterou prý nemáte rozeznat od toho reálného hamburgeru. Vrátíme se tady na ty akciové trhy a zjistíte, že tady je to úplně jednoduché. Tady máme nějakou tu společnost Beyond Meat, která se pohybuje svojí akcí v té době v hodnotách přes 150 dolarů. No a najednou se tady objevilo něco podobného, další společnost, která vymýšlí potraviny založené na té rostlinné bázi. No tak si investoři prostě jednoduše řekli, že když se Beyond Meat prodává za 100, 150 dolarů, tak ta tůčev musí automaticky taky. Takže se z toho stala populární mým akcie. Podobnou rádoby strategii potom aplikovali investoři i jinde. My tady máme ten velice známý podnik automobilku Tesla a její akcie v tom roce 2020 rostla velmi rychlým tempem nahoru. Takže ti, co nestihli nakoupit, potom hledali něco podobného, kde by tohle z toho mohli zopakovat. Tím smutným příkladem tady potom byla společnost Nikola Corporation. My samozřejmě víme, že vynálezce se jmenoval Nikola Tesla a Tesla název byl už obsazený, takže Tady podvodníci zvolili název Nikola. No a samozřejmě na tom vydělali velké peníze, protože šílenci nakupovali tyto akcie. Takže kdo nestihl Teslu, potom hledal všelijaké možné alternativy, náhrady. U něčeho to dopadlo zlé, něco stále funguje. Možná, že hodně lidí pak skočilo na NIO. NIO se nějakým způsobem jaksi ještě drží, ale tadyhle z toho je prostě jedna velká tragédie a byl to podvod. Tento přístup, že investoři pořád hledají něco nového, velkého, tu byl, je a pravděpodobně i bude nadále. O všem možném se říká, že tohle je nový Apple, nový Google, nový Microsoft, nový Amazon a tak dále a tak dále, ale neždy tohle sto dopadá dobře. No a to byl úplně ten stejný problém, který se tady objevil u té společnosti Tattoo Chef. Všichni prostě od toho čekali, že to bude nový Beyond Meat a bude se prodávat za 150 dolarů, ale tak nějak to nevyšlo. Ten důvod, proč se tato akce tak hrozně moc stala populární mezi investory, bude pravděpodobně vycházet tady z toho jednoho největšího kanálu, který se zabývá akciemi a to je Financial Education, tady Jeremyho. A on tu akci tady propíral prakticky každý den, téměř pořád dokola dokola. Třeba tady ještě před sedmi měsíci o ní tvrdil, že je to akcie, která se z zdesetinásobí takzvané ten x nebo 1000%. Před sedmi měsíci to bylo snad někde tady, když se ještě pohybovala, dejme tomu kolem 20 dolarů. Měla by tedy být teďka v současné době někdy na 200, ale zatím to vypadá, že teďka na 6-7 dolarech. Ten problém ale nestojí jenom na něm, je tady problém v tom, že tím, že vlastně jedním z největších tvůrců v tomto segmentu 724 tisíc odběratelů, tak ho spousta dalších lidí kopíruje v tom, co dělá a Zase těm svým dalším divákům potom vnucují nebo doporučují takovéto podobné akce, jako je právě Tatučev, protože to viděli tady u toho len z toho člověka. Takže se to potom takhle šíří jako lavina a to je důvod, proč pak ty lidi takhle kolem toho blázní. On tam takových těch podniků měl samozřejmě daleko více, co se potom dostávali mezi ostatní. Byl to třeba Corsair Gaming, případně tady jakýsi Planet 13 Holdings, vůbec nevím, co to je. Původně jsem myslel, že je to nějaká síť restaurací, něco jako Planet Hollywood nebo něco takového, ale je to něco s kanabisem, zase nějaká marihuana. Dokonce se to neprodává ani na normální burze, je to na OTC trzích, takže nějaký penny stock. A potom možná ještě tam probíral Teladoc, což je taky příběh sám o sobě. Dobrá, pojďme se tedy podívat na to, o čem ten tatu šef je a proč kolem toho byla taková mánie. Nejprve bych vás rád pozval na Analytické fórum 2022, které pořádá XTB Online Trading, a to v úterý 31. května od 18.00 hodin živě na YouTube. Vystoupí tu přední odborníci na finance a investice, kteří budou probírat hlavní témata inflaci, měnovou politiku a výhled do dalších měsíců. V současné době těch klesejících akciových trhů si myslím, že to může být velice dobrá věc. Tady máte potom celý program a najdete tu nejrůznější známé řečníky, jako Daniel Gladiš, Dominik Stroukal, Lukáš Kovanda, Jaroslav Brichta a spoustu dalších. Jediné, co je potřeba, tak to je vyplnit tento registrační formulář a získáte odkaz, na kterém budete všechno moci sledovat z pohodlí vašeho domova zdarma. Tyto informace potom najdete na tomto odkaze, který vám dám také dolů do popisku videa, abyste si ho mohli skopírovat. Já už tu mám otevřený jejich roční report, kde mají ty základní informace o tom svém podnikání, tak si to projdeme, plus to doplním nějakými obrázky nebo slidy z té jejich prezentace pro investory. Tatut Chef je rychle rostoucí společnost, která se zaměřuje na potraviny tzv. plant-based, tedy z rostlin. A nabízí široké portfolio inovativních mražených potravin. Ty potom dodává velkým retailovým obchodníkům v USA. Pokud bych to měl vysvětlit jednoduše, tak jde v podstatě o balené mražené potraviny, které koupíte ve velkých obchodnácích, takhle v nějakém tom pultíku. To je vlastně ono. Veškeré ty produkty si můžete prohlédnout na jejich webových stránkách. Jsou tu kombinace nejrůznějších hotových misek, nějaké zeleniny, Případně jsou tady věci jako veganská pizza nebo také v uvozovkách hamburger, který je vlastně z květáku. Předpokládám, že tady z té produktové řady už si uděláte takovou představu, o co se jedná a jaký typ zákazníka vlastně tyto potraviny kupuje. Jde především o ty vegany nebo do jisté míry i vegetariány. Tyto produkty jsou potom převážně dostupné pod naší značkou Tatut Chef. Právě v té sekci mražených potravin v těch velkých obchoděcích. My věříme tomu, že naše inovativní potraviny vyhovují současnému trendu zákazníků, kteří se zaměřují na rostlinné produkty vyrobené z udržitelných zdrojů. Jde o nejrůznější flexitariány, vegetariány, vegany, organické potraviny a také životní styl bezlepku, gluten-free. Takovým tím hlavním zákazníkem, který pravděpodobně bude nakupovat tyto produkty, bude nějaký hipster. Oni to vlastně i tady sami v tomhle popisují, když ho tady snaží charakterizovat. Jde o skupinu lidí, kde je velká diverzita, jsou environmentálně uvědomělí, chtějí ochraňovat přírodu tím, že budou jíst pouze rostlinné produkty bez lepku a bez laktózy. Jsou to mladí lidé s aktivním životním stylem, polovina z nich má roční příjem větší než 100 000 dolarů, což je na Ameriku dost, takže ono jich zase moc nebude tolik a mohou si prostě dovolit za ty potraviny utrácet více. Dále se jim nechce v kuchyni moc pracovat, takže jednoduše mraženou potravinu rozpustíme v mikrovonce a to stačí. A případně také neustále hledají nějaké nové trendy a inovace, takže u ničeho dlouho nevydrží a pořád mezi něčím přeskakují. Já myslím, že tady vlastně naprosto dokonale popsali ten stereotyp toho takového obecného běžného hipstra. Otázka je, jestli je tohle zákazník, na kterého si můžete spolehnout, že ty vaše produkty bude kupovat za měsíc, za dva, za půl roku, za rok, jestli zase nepřejde k něčemu jinému. A navíc mám takový pocit, že tihle lidé pořád mluví o tom, že by vlastně všechno mělo být fresh, v Whole Foods a tak dále, že byste měli vařit z čerstvých potravin a nekupovat mražené, zpracované průmyslové potraviny ve zlých, nebezpečných nadnárodních řetězcích, jako je Walmart nebo Kostko. Ale zase na druhou stranu, každý správný hipster a hippík je velký pokrytec, který něco jiného říká a potom něco jiného dělá. A většinou tyhle lidé jsou velmi velmi líní a nechce se jim něco dělat, na to, aby potom někde chodili po nějakých trzích, vybírali čerstvé potraviny a pak z nich něco vařili, protože to znamená práci a práce bolí a způsobuje jim traumata. Takže tyto mileniálové a generace Z právě využívá jednoducho z toho, že ten produkt mražený prostě koupí, šoknou ho do mikrovonky a je hotovo. Takže když nad tím vlastně takto přemýšlím, tak tyto mražené produkty vlastně nejsou vůbec špatná věc. Hipster může si dát na svoji sociální síť, že ochraňuje planetu tím, že papá tyhle rostlinné potraviny, ale zároveň mu to nespůsobuje traumata, že musí něco vařit a nedej bože po sobě uklízet nádobí. Takže si myslím, že je to ideální kombinace pro tyto lidi. Tyto mražené produkty potom koupíte zhruba ve 14 tisících obchodňácích po celých Spojených státech, s tím, že hlavní jsou potom Walmart, Costco nebo Target a další. Ale rozšiřují to i třeba na ty menší supermarkety, jako jimi jsou Kroger nebo Whole Foods a spousta dalších značek, které neznám. Samotná značka se potom zaměřuje hodně na produktovou inovaci, aby těch jídel nebo toho, co si ten zákazník může koupit, bylo dost, byla tam velká paleta. Z čeho se dá vybírat. Takže v současné době to vypadá, že jich mají 73, ale je možné, že už je to teďka více. Všechno si můžete potom prohlédnout tady na té jejich webové stránce, jak už jsme to vlastně projížděli. Šéfem společnosti je potom jistý Sam Galety, který je pravděpodobně z Itálie a za vytvořením té značky tatut Chef a celou tou marketingovou kampaní potom stojí Sarah Galety, pravděpodobně si myslím, že to je jeho dcera. A ten podnik tam už nějakou historii má, no to bylo známé jako Stonegate Foods, který se později přejmenoval na Itala, ale s tou značkou Tattoo Chef vlastně přišli až v roce 2017. Ona samotná tvůrkyně té značky potetovaný kuchař Sarah Galetti je vlastně také takový hipster, ona tu píše, že vlastně si teprve až po tom, co studovala filmovou školu, uvědomila, že vlastně potřebuje vyjadřovat svoji kreativitu takže právě se pustila tady hlens do toho biznesu, a protože má evropské kořeny v té Itálii, tak to je spojené s tím jídlem, tak si do toho pustili takhle, že to vlastně spojili tu hipsterskou kulturu, tetování a tohle právě s těmi potravinami ve formě těchto produktů Tattoo Chef. No a takovým tím nejjednodušším způsobem, jak se k tomu dostat, je spojit to vlastně s již fungující tatínkovou firmou. Zatím to tedy ale nějakým způsobem funguje. V těch posledních letech vidíte, že jim ty tržby začaly rychle růst na nějakých těch současných 215 milionů dolarů. Podle tohoto grafu od Bloombergovy inteligence se potom očekává, že celý ten trh s těmi potravinami založených na rostlinné bázi by v roce 2030 mohl dosahovat nějakých 160 miliard dolarů. Jako konkurenční výhodu nám tady popisují to, že se drží současných hlavních trendů v těch potravinách, tedy ty, které jsou založené na rostlinné bázi, organické, nejsou GMO a jsou bez lepku, gluten free, určené pro vegetariány a vegany. No a potom ještě ta jejich značka Brand Tattoo Chef, která funguje od roku 2017. Já teda osobně ani jedno nepovažuji za žádnou konkurenční výhodu. To, že mají nějakou značku chvíli, ještě nic neznamená a to, že se snaží držet současných trendů, tak to dělají úplně všechny firmy. Takže tady vlastně nic není. Teďka přejdeme k části, která se zabývá výrobou a troufám si tvrdit, že téměř každý fanoušek společnosti Tattoo Chef žije v iluzi a tvrdí o tom nesmysly. Ty nesmysly vznikly na základě tady tohohle z toho jednoho slajdu, který tady máme před sebou z té webové prezentace pro investory. Ten základní problém se nachází tady a je to ten vertical integration ve spojení s tím VGrow. Pojďme si zopakovat možná, co je to ta vertikální integrace. Nejlépe se to vysvětluje třeba na ropných společnostech. Vy totiž ropu můžete těžit a rovnou ji prodat nebo jí dále zpracovat. A vertikální integrované společnosti bývají takové ty velké ropné podniky typu ExxonMobil, Shell, Chevron a tak dále. V podstatě oni si tu ropu vytěží, nějakým způsobem ji transportují do rafinérií, tam ji zpracují a třeba ji ještě prodávají na těch svých benzínkách. Určitě znáte, viděli jste v Americe samozřejmě ty ExxonMobil benzínky, u nás třeba je to Shellka nebo spousty dalších. Což tím tedy těmto společnostem dává nějakou výhodu toho, že to nemusí přeprodávat nebo od někoho kupovat, prostě to mají v rámci toho svého biznesu takhle přímo tu surovinu na ten hotový produkt a díky tomu jsou schopni na tom ušetřit a o to mají lepší marže. Takže pokud by Tatut Chef měl být skutečně vertikálně integrovaný model, znamenalo by to, že by si tu zeleninu museli pěstovat sami. Ale je tomu skutečně tak? Odpověď jednoduchá, není. A to z toho důvodu, že tady to slovo we grow je dost zavádějící. Totiž vy si ho můžete vysvětlit jako we grow pěstujeme, nebo we grow my rosteme jako společnost, jakože nám rostou tržby. Ale neznamená to, že we grow jakože my pěstujeme, oni totiž nic nepěstují. Ono je to naprosto jednoduché, stačí si tady otevřít ten jejich roční report a přečíst si to, oni to tady píšou. Že vlastně zeleninu odebírají od nejrůznějších pěstitelů, dodavatelů, suppliers, takže to jsou třetí strany. A nelze o tom říci, že jde o vertikální integraci. Sami si tu zeleninu nepěstují, oni ji prostě kupují, nebo mají nasmluvané nějaké zakázky od těch dodavatelů, případně ještě doplní, když je potřeba více něco na spotovém trhu, že to prostě nakoupí. Takže tím tady úplně padá ten argument toho, že se jedná o vertikálně integrovanou společnost. Je to prostě nesmysl a tahle ta fotka, tady ta prezentace je zavádějící. To ale nezastaví nejrůznější autory, kteří tyto bludy šíří nadále mezi investorskou veřejnost, jako je třeba tady Nikola Skaluhun, který vystudoval ekonomiku, economics manager A tady ve svém článku Winning Brand, vyhrávající značka v raketově rychle rostoucím průmyslu těch potravin založených na rostlinné bázi, nám tady popisuje tatu šéf a samozřejmě tady vidíme tuhle fotku z té webové prezentace, na které to všechno stojí, kde ten blud byl založený. No a hnedka tady nad tím vidíme ten nesmysl, že společnost si pěstuje vlastní ingredience, což je blbost, protože my víme, že nic takového se neděje, tady to sami píšou, že to všechno kupují od svých dodavatelů. Takže žádná vertikální integrace a ani to, že vystudujete vysokou školu ekonomickou, vám nezabrání v tom, abyste dělali mizernou práci. A nebo tady mám něco podobného, je to článek z roku 2021, ta Tulchev byl tehdy ještě za cenu přes 20 dolarů, autor tady dal tomu rating buy, koupit, s tím, že je tady znovu ten nesmysl o tom, že jsou vertikálně integrovaní a sami si pěstují vlastní produkt, my víme, že tomu tak není. Autor je finanční analytik, vystudoval ekonomiku na univerzitě ve Venezuele, což je asi ten problém a ještě Studuje nějaký master's degree, tedy nějaký magisterský titul na nějaké finanční škole ISA Business School. No a vidíte, že zase je tady stejný problém. Možná by stačilo se třeba jenom naučit číst a tady pak byste viděli, že ta vertikální integrace v úvozovkách spočívá pouze v tom, že si tu zeleninu od těch dodavatelů kontrolují tu kvalitu. To je tak všechno. Zpracování těch potravin potom probíhá v těchto lokalitách. Za prvé je to Itálie, tady to prosedy, ale také americký Belmont, tady Nové Mexiko a kalifornský Paramount. S tím, že tedy ty zpracované potraviny z té Itálie potom vozí, dováží do Ameriky. Což také asi bude něco stát a nepřijde mi to úplně moc efektivní, ale samozřejmě i v té Americe mají nějaké ty svoje dodavatele té zeleniny. Prakticky všechny tržby za rok 2021 potom pochází ze Spojených států, s tím, že ty mezinárodní to je pouhé 1%, takže je to tedy zanedbatelné, ale říkají, že mají v budoucnu v plánu se rozšířit i tam. Tatut šéf už stihl v roce 2021 provést nějaké akvizice s tím, že koupil společnost Foods of New Mexico a také Belmont Confections. Oni tím chtěli rozšířit to své portfolio, možná získat nějaké nové výrobní kapacity a to jsou právě tyto dvě místa. Tady ten Foods of New Mexico, to se hlavně zaměřuje na takové ty mexické pokrmy. Podnik je hodně koncentrován na tři největší zákazníky, kteří tvoří 73% jejich celkových tržeb. Oni tady nepíšou, kdo to je, ale tady z toho asi odvodím, že to bude Walmart, Costco a Target. Dále taky podnikají v hodně konkurenčním prostředí, jsou tu další firmy, které se zaměřují na ty rostlinné potraviny, například tady uvádí Sweet Earth, který vlastně spadá pod Nestlé, Conagra Brands nebo BNG Foods. Je třeba zajímavé, že tady vůbec nezmiňují ten Beyond Meat a spoustu dalších. Kromě USA tu jsou potom ještě další mezinárodní společnosti, které se zaměřují na stejný typ produktu proto abyste uspěli v tomto odvětví je potřeba se zaměřit na tyto faktory chuť nutriční hodnota ingredience aby tam nebyla v tom soja lepek nebo gmo potraviny aby to bylo organické aby to bylo jednoduché na přípravu dobrá cena široká nabídka produktů kvalitní značka loajalita mezi zákazníky a také si vybojovat nějaký ten prostor v rámci toho obchodiáku v tom regálu jejich konkurence potom obvykle mývá daleko větší finanční zdroje, širší produktovou řadu, větší přítomnost na tom trhu, dlouhodobější vztahy s distributory, prodejci, dodavateli, dlouhou provozní historii, větší produkční kapacity, vyrobí toho více, silnější, známější značku a také daleko větší peníze na marketing a reklamu. Skutečně je to tedy nemají moc lehké a bude velmi těžké se v tomto segmentu prosadit. Přesuneme se dále, teď bychom tu měli rizika podnikání té společnosti a pojďme si některá výjmenovat, která nám tu vypisují. Jako první se tady uvádí bezpečnost těch potravin a také kvalita, takže to se musí dodržovat, jsou s tím spojeny nejrůznější zákony, regulace a to je potřeba dodržet, protože by to mohlo znamenat problémy, případně i nějaké žaloby na společnost. Dalším rizikem je tady ta hodně velká koncentrace na několik málo klíčových zákazníků, na pouhé tři, a my už jsme si tam vlastně četli o tom, že to tvoří 73% jejich veškerých tržeb. Potom je tady také jisté omezení v tom, kde všude můžou vyrábět ty potraviny, je tam ta továrna v té Itálii, v Kalifornii a také v Novém Mexiku. Pokud by tam došlo k nějakému narušení té výroby, může to být problém, zmiňuje se tady třeba riziko COVID-19. Preference zákazníků se v průběhu času mohou měnit v tom, co kupují a sledovat třeba nějaké nové trendy a v tom případě je potřeba nějakým způsobem to reflektovat a například uvést na trh nějaké nové inovativní produkty. Tatučev je společnost, která je na začátku svého růstu, ještě není zisková, takže to je také nějaké to riziko, s tím, že ten růst tržeb z minulosti nemusí automaticky znamenat, že bude pokračovat v budoucnu a může v průběhu času zpomalit. S tím je také spojeno toto riziko, že vlastně ten růst tržeb nemusí být dostatečně velký na to, aby dokázal pokrýt všechny výdaje, které ta společnost má, například na reklamu, na distribuci, na produkci nebo na své zaměstnance. A může to potom znamenat, že se jim nepodaří vytvořit dostatečný zisk nebo vůbec nějaký zisk. Pokud se jim nepodaří dosahovat toho zisku, tak bude potřeba ten provoz financovat i nadále nějakou jinou formou, takže budou hledat nový kapitál a nemusí se jim ho podařit vůbec najít nebo bude za podmínek, které nebudou moc výhodné. Rizikem je také závislost na jejich dodavatelích, protože my už víme, že si tu zeleninu sami nepěstují, ale nakupují to právě od těchto suppliers. S tím je spojeno také to, že ceny těch ingrediencí, balení, přepravy nebo uskladnění se mohou zvyšovat a to ve výsledku má zase další negativní dopad na jejich ziskovost. Naše provozy ve Spojených státech mohou být vystaveny inflačnímu riziku, což zase má negativní efekt na náš provoz. Případně je tu ještě riziko třeba kurzu zahraničních měn mezi USA a eurem, protože mají ten provoz v té Itálii. K těm rizikům by to bylo tady asi takto všechno a pojďme dále. Teď se pojďme podívat na finanční výsledky té společnosti, jak to vypadá, s tím, že jde tady o takovou tu, která je teprve na začátku svého růstu, tak to tady bude dost divoké. Jako první tady mám řádek celkových tržeb, vidíme tady, že jim docela rychle rostou, z nějakých 47 milionů dolarů v roce 2018 na současných 213 nebo 230 teďka v současnosti. Pokud ale přejdeme na řádek provozního zisku, tak tady už to vypadá jinak a vidíte, že je nějakých minus 40 milionů dolarů. S tím, že největší podíl na tom má tady tento řádek, který je spojený pravděpodobně s reklamou. Oni jak jsou začínající značka, tak prostě o sobě musí dát vědět a reklama není úplně levná a stojí to nějaké peníze, takže a tady všude potom advertizují nebo dělají tu reklamu pro ten svůj brand. Pokud nemáte provozní zisk, tak je dost velký problém z toho vyčarovat nějaký čistý zisk, net income. Vidíte, že je záporný a pohybuje se někde v minus 90 milionech dolarů. A teď tu máme rozvahu. Podíváme se na celkový majetek společnosti Total Assets ve výši 261 milionů dolarů. S tím, že celkové závazky se pohybují ve výši nějakých 60 milionů. Hotovostní pozice tady je také, je to nějakých 57 milionů, což není úplně málo, ale není to ani moc. Dlouhodobý dluh je v podstatě zanedbatelný nějakých 600 tisíc dolarů, takže o tom nemá cenu ani mluvit. Pokud se podíváme na výkaz cash flow, tak tady to provozní je záporné a navíc do toho záporu roste, takže z tohoto hlediska žádná sláva v současné době nějakých minus 60 milionů. Rostou také kapitálové výdaje té společnosti. Vidíte, že teďka je to asi nějakých 22 milionů dolarů. S tím, že ještě tady loni provedli tu akvizici, A tady je to částka nějakých 46,9 milionů. S tím, že tady pokud provádíte akvizici, tak většinou, vlastně možná skoro vždycky, za tu společnost zaplatíte něco navíc. Což je vidět vlastně tady na té rozvaze na řádku Goodwill a je to nějakých 26 nebo možná 27 milionů dolarů. To jsou prostě problémy té akvizice. A tady ten Goodwill se vám neobjeví jiným způsobem, než tak, že prostě za něco zaplatíte něco navíc, jako v případě té akvizice. No a tady teďka nastává ten problém toho, že pokud budou nadále prodělávat peníze, jako to teďka probíhá tak, že mají ty záporné provozní zisky, tak to bude potřeba nadále od někud financovat. Sami si na to nevydělají, takže jaké jsou možnosti? Oni tady mají ještě nějakou tu hotovostní pozici, nějakých těch 57 milionů dolarů. Vidíte, že v minulosti byla vyšší, ale už se tenčí, hlavně kvůli té akvizici, kterou provedli. A současná hodnota si myslím, že ji může vydržet tak na jeden rok toho provozu při těch současných výdajích. Nadéle to už asi nevidím. Pokud dojde hotovost, tak jaké jsou další možnosti? Mohou si vzít nějaký úvěr. Otázka je, jestli takového společnosti, která není zisková, bude chtít někdo půjčit. Předpokládám, že velké banky to v žádném případě neudělají a pokud jim někdo půjčí, tak za to určitě bude chtít hodně velký úrok, aby tím kompenzoval to riziko. A to také není dobré. V tomto případě tady zbývá jedna jediná možnost a to je taková klasika u těchto typů společností a to je, že budou vydávat nové akcie a hodně ve velkém. Tady vidíme, že ten Tatut Šef v současné době má nějakých 82 milionů akcí, meziročně to tady navýšili o nějakých možná 13-14%. Ale pokud budou chtít tedy vydělat nějaké ty peníze, aby mohli financovat ten ztrátový provoz, tak těch akcí budou muset vydat daleko víc. Ono je také dost velký rozdíl, když vydáváte akcie tady v té době, kdy se jedna prodává za 20 dolarů, nebo když je vydáváte teď za nějakých 6 nebo 5 dolarů. Pokud tedy chcete získat stejný kapitál při těchto nižších cenách akcí, tak je potřeba jich vydat daleko, daleko více a Vůbec bych se nedělal tomu, kdyby ten počet tady během dalších dvou let se zdvojnásobil na nějakých 160 milionů. Samozřejmě to také naředí tu celkovou hodnotu a i ty akcie by mohly zase o další polovinu klesnout. Další otázkou je, zda by investoři vůbec měli zájem o nové emise akcí společnosti Tatum Chef v současné době a kolik by za ně vůbec byli ochotní zaplatit. No a tady právě nastává ten velký problém této společnosti v tom, že stále ještě není zisková, protože ta ekonomika zdá se zpomaluje. A bude možná těžké udržet ten současný růst těch tržeb. Další věc je v tom, že výdaje, které ta společnost má, mohou být ještě vyšší. Dodavatelé budou chtít za svoji zeleninu zaplatit více, protože mají dražší vstupy, dražší hnojiva a tak dále. Zaměstnanci v továrnách budou chtít navýšit mzdy, protože jim roste inflace. A zákazníci možná třeba úplně nebudou chtít kupovat takovýto typ potravin a platit za ně nějaké prémium, možná sáhnou po nějakém levnějším zpracovaném produktu od konkurence. Přestat platit za reklamu je také velmi špatný nápad, protože tato značka je teprve na začátku svého růstu, takže si nemůže dovolit najednou Zrušit svoji přítomnost v reklamě, aby ten zákazník na ní zapomněl. Naopak si myslím, že to musí pokračovat. A ještě tu jsou rizika třeba spojená s tím, že právě oni dováží ty produkty z té Itálie do té Ameriky a přece jenom my víme, že je drahá ropa a i ta přeprava nebude levnější. Takže to jsou další věci, které se s tím spojují. Současná situace tedy pro tuto společnost nevypadá vůbec dobře. Myslím si, že budou mít velké problémy že jim hotovostní pozice brzy vyschne a budou muset hledat nový kapitál a vypadá to, že to dopadne asi na vydávání nových akcí. A zda se vůbec najdou nějací investoři, to je otázka a kolik za tu akci budou ochotni zaplatit, to nevíme, ale očekávám, že tady ten počet se tady značně, značně naředí minimálně dvojnásobek, ale vůbec bych se nedělal, kdyby to byl tří až čtyřnásobek. A cena akcie také pravděpodobně ještě půjde dolů, Další riziko, které se tu může objevit, tak to je delistování z burzy Nasdaq. To znamená, že pokud by akcie dlouhodobě klesala, ať už třeba z důvodu prodejů nebo velkého ředění akcí a dostala se pod 1 dolar na dobu 30 dní, tak Nasdaq ji může vyšoupnout ven a bude se obchodovat na tzv. OTC mimo burzovních trzích. Dá se tomu zabránit tím, že společnost provede takzvaný reverzní split. Řekněme, že akcie se obchoduje na burze za 1 dolar a společnost třeba sloučí 5 akcí do jedné, takže z těch jednodolarových jsou teďka 5 dolarové. Ale trh tohle z toho vnímá vždycky negativně jako signál nějakého špatného hospodaření společnosti a i třeba to vyšovnotí na ty OTC trhy není vůbec dobré. Těch věcí, které se tady mohou stát, je poměrně dost a může to přijít buď všechno najednou, nebo i třeba postupně v dlouhodobějším horizontu, ale nic dobrého tady zatím nevidím. Pokoušet se tady o nějakou valuaci asi nemá moc cenu a to z toho důvodu, že ta společnost má v současné době trošku úplně jiné problémy a to bude udržet se vůbec nad vodou. Dobrá, pojďme to teďka nějakým způsobem schrnout. Máme tady společnost, která je teprve v té počáteční fázi růstu a stále ještě není a ještě nějakou dobu asi nebude zisková. To by samo o sobě úplně tak nevadilo, ale problém je v tom, že jako investice je to extrémně, extrémně rizikové. Dále je tu problém v tom, že ten jejich produkt je vlastně mražená zelenina a není ničím výjimečný, není to něco, co by konkurence nedokázala udělat, obzvláště když na to má daleko, daleko, daleko větší peníze. Navíc vzpomeňte si, že pokaždé, když jsme tady probírali ten retail, malou obchod nebo nějaký ten consumer staples sektor zboží každodenní spotřeby, tak ty podniky tam vždycky mluvili o tom prodej online skrze nějaký ten omnichannel, aby tomu zákazníkovi ten produkt mohli dodat napřímo a nemusel tam být žádný prostředník. Obzvláště teďka po covidu se to stalo hodně populární, že jste si ty potraviny nechali vozit domů skrze nějaké ty dovážkové služby. Nic takového Tatutšev tady nemá, je tedy přímo závislý na těch velkých obchoděcích, jakými jsou Walmart, Kostko nebo Target. Což si myslím, že je další mínus a v boji s konkurencí je to problém. No a nakonec tu máte ty současné problémy ekonomiky, té vysoké inflace, kdy ceny všeho rostou a pro společnost, která nevydělává peníze, jako je Tatučev a ještě ty, které má poměrně rychle dochází, to může být zatraceně velký průšvih. Budou tedy velmi pravděpodobně muset hledat nový kapitál skrze úvěry, pokud jim vůbec někdo půjčí, anebo vydávat nové akcie. A těch budou muset vydat opravdu hodně, protože kdo ví, jestli se vůbec najdou investoři, kteří je budou chtít a také za jakou cenu. Ve výsledku to tedy ten podnik hodně naředí, ty akcie půjdou dolů se svojí cenou a klidně se prostě může stát, že Nasdaq je vyšoupne ven někam na OTC trhy. On i ten Beyond Meat není žádná velká sláva, když se na to podíváte a to byl daleko, daleko, daleko populárnější a známější mezi spotřebiteli. Ty tržby nejsou nijak moc velké, necelých 500 milionů dolarů, což je hodně málo. A když se podíváte na zisk na akci v dlouhodobějším horizontu, tak je prostě pořád záporný. A není to tak, že by se blížil k nule, naopak se ještě zvětšuje. Stejné problémy s inflací a tím budou mít jak v Beyond mít, tak i tady v tom TATUČEF. Legendární investor Peter Lynch by vám řekl, že nemáte kupovat akcie podniků, které ještě nejsou ziskové. Máte si prostě počkat, až vykážou první zisky a pokud si myslíte, že ten podnik je opravdu dobrý, kvalitní, tak ho koupit až potom. I tak byste měli na něm vydělat dobré peníze. Ale v tomto případě to prostě nemá smysl, je to příliš velké riziko. Velkým investorům jako Peter Lynch nebo Warren Buffett by se tu také nelíbilo, že tady tomu chybí ten takzvaný mout nebo nějaká ta konkurenční výhoda. Prostě je to jedna z dalších značek nějakých mražených potravin, kterou najdete v supermarketu a není tady něco navíc, co by to odlišovalo od konkurence. Není tady ani ta silná značka, protože tatu čef je v podstatě na začátku a pořádně ještě o něm nikdo neví. Jak říkám, těch rizik je tady prostě spousta, je to jedno velké minové pole, v podstatě kamkoliv šlápnete, tam nějaké to riziko je. A ten potenciál tady za to rozhodně nestojí. Obzvláště navíc v takovém tom segmentu, kde ty marže se pohybují velice nízko. OK, nic dalšího k tomu asi není třeba říci, myslím, že jste si všichni udělali nějaký obrázek o této společnosti a možná, že jste se i naučili nějaké nové věci, kterých si budete do budoucna více všímat. Ode mě by to bylo tedy pro dnešek všechno, děkuji vám za váš zájem při sledování tohoto videa, za vaši podporu. Nezapomeňte dát také odběr tohoto kanálu a buďte opatrní na to, do jakých trendů se necháte natáhnout, protože ne vždycky to může dopadnout dobře. Přeji příjemný zbytek dnešního dne a brzy se uvidíme u dalších videí. Naschledanou. Na závěr bych chtěl upozornit, že videa na tomto kanále v žádném případě neslouží jako investiční doporučení. Všechna videa zde jsou tvořena jen a pouze pro vaši zábavu. Zde je potom několik možností, jakým způsobem lze finančně podpořit videotvorbu tohoto kanálu a já vám za to děkuji. Veškeré vaše dotazy potom můžete směřovat na moji oficiální e-mailovou adresu. Děkuji vám za pozornost a uvidíme se brzy u dalších epizod. Hodně štěstí při budování vašeho bohatství.